Dobrý den, dnes se podíváme na chytrý telefon Nothing Phone One se zajímavou výbavou a velmi neotřelým vzhledem. Pojďme na to. V zajímavě řešeném balení najdete USB-C kabel, jehlu na otevření slotu pro SIM kartu, návod a samotný telefon. Nejzajímavější na tomto přístroji je bezesporu design. Z přední strany se toho zas tak moc neděje. Zaoblené rohy a ploché hrany rámečku nápadně připomínají design iPhoneu. Záda telefonu ale už jsou zajímavější. Odhalené vnitřnosti přístroje totiž kryje průhledné Gorilla Glass 5 sklo a díky tomu telefon určitě vzbudí pozornost, když ho necháte ležet displejem na stůl. Ta pravá show se však rozjede, až když mobil zapnete. Šedé pruhy, které mohly být třeba svazky vodičů, se ukážou být LED pásky. Je to taková notifikační dioda na steroidech. Svícení je totiž programovatelné v softwarovém rozhraní Glyph. Můžete si tak nastavit různé blikání jako notifikaci příchozích e-mailů a zpráv ze sociálních sítí. Světla reagují také na přehrávanou hudbu, to i ve videích, a vytváří tak efektní vizuální show. Nastavením nočního režimu lze tohle vše vypnout, aby vás telefon nerušil. V neposlední řadě můžete LEDky využít jako světla při focení či natáčení videa. Telefon sice má i klasické bodové světlo, ale když zapnete všechny LED pásky, světla je víc a hlavně vychází z větší plochy, a tak jsou fotky a videa kvalitnější. Nothing Phone disponuje dvěma solidními 50-megapixelovými foťáky. Jedním klasickým se světelností f1.88, který dělá velmi slušné fotky, a druhým o něco méně kvalitním širokouhlým s f2.2. Přední 16-megapixelový fotoaparát se světelností f2.45 je také, řekněme, standardní kvality na tuto cenovou hladinu. Příjemně překvapil noční režim, kterému sice trvá několik sekund fotku pořídit, ale výsledek je velmi dobrý. Video natočíte až v rozlišení 4K se stabilizací a můžete také využít zpomaleného záběru anebo zkusit časozběr. Na zadní straně telefonu je dokonce zabudovaný indikátor, který při nahrávání červeně bliká. Co se týká zvuku, Nothing Phone One má jeden reproduktor na spodní straně. Hraje dost nahlas, ale kvalitou to opět není nic, co by vám vyrazilo dech. V nastavení zvuku mi chyběl equalizer či přizpůsobení zvuku pro filmy nebo hry, a je taky potřeba zmínit, že telefon nemá výstup pro 3,5 mm jack. O výpočetní sílu se stará Qualcomm Snapdragon 778G+, který vás společně s volitelnou 8 nebo 12 GB pamětí nenechá na holičkách ani při multitaskingu. Kapacita vnitřního úložiště je opět volitelná, a to mezi 128 a 256 GB. Slot pro přídavnou SD kartu zde nehledejte. Baterie mi vydržela při běžných činnostech celý den. Kapacita 4500 mAh je dostačující a navíc má 33W nabíjení, takže energii doplníte rychle. Konkrétně to 50% za 18 minut. Pokud se snažíte omezit kabely, sejde se vám bezdrátové nabíjení, které Nothing Phone One také podporuje. Já jsem měl radost z reverzního nabíjení, díky kterému z mobilu dobijete třeba bezdrátové sluchátka. Pokud vás zajímá, jestli světla Glyph nevybíjejí zbytečně baterii, nebojte se. Výrobce udává úbytek pouze 0,5% baterie za 10 minut svícení a já jsem opravdu nepozoroval, že by baterie nějak výrazně mizela, i když byl notifikační systém Glyph zapnutý celý den. 6,55 palců velký OLED displej telefonu lze ve své kategorii opět označit za velmi slušný. Podporuje technologii HDR10+ a o plynulost se postará 120 Hz obnovovací frekvence. Velmi mě překvapila opravdu dobrá viditelnost i na přímém slunci. Jediný problém byl s adaptivním jasem. Občas se totiž jakoby zasekl a na přímém slunci se nezvýšil. Často se stávalo i to, že jas, který se nastavil automaticky, byl na můj vkus příliš slabý. Zvenku je displej chráněn pevným sklem Cornering Gorilla Glass. A samozřejmostí je možnost nastavení nočního režimu, který uleví vašemu zraku ke konci dne. Pod displejem najdete zabudovanou čtečku otisků prstů, která funguje perfektně. Ale já jsem pro odemykání používal face recognition, tedy rozpoznání tváře. Uživatelské rozhraní Nothing OS je nástavba na Android, která mění klasický vzhled menu a dobře doplňuje celkový duch telefonu. Někdo by opět mohl říct, že se zde Nothing Phone inspiruje Applem. Nejvýraznější je absence spodní ovládací lišty, na kterou jsou uživatelé Androidu zvyklí. Šipku zpět najdete v levém horním rohu. Celkově je ale nástavba vizuálně svěží a telefon nespomaluje. Naleznete zde také několik originálních widgetů. Předinstalovanou peněženku na kryptoměny a NFT galerii. Škoda jen, že výrobce nenainstaloval aplikaci pro nahrávání obrazovky. Nebojte se, standardní funkce jako NFC, akcelerometr, kompas, GPS či gyroskop tady nechybí. Zajímavostí je použití recyklovaných materiálů. Výrobce udává, že 50% použitých plastů je recyklovaných nebo bioplastů a 100% rámečku je vyrobeno z recyklovaného hliníku. Telefon je chráněn standardem IP53, takže si poradí s prachem a stříkající vodou.
Nothing Phone 1 dobře obstojí ve střední cenové třídě, ať už foťáky, displejem či výkonem. K tomu nabízí i nevšední design, svítící systém Glyph a zajímavé uživatelské rozhraní a tím vybočuje ze záplavy Android telefonů ve své úrovni. Určitě mu dejte šanci při výběru nového telefonu.